slovenským amatérským jezdcem, velkým talentem. Letos už si Tomáš připsal 5 vítězství. S dvojkou v boxech také Luis Gál s Terezou Jedličkovou. Rovněž nadějná jezdkyně, zatím 3 triumfy. Se sedmičkou v boxech už i favoritka Borůvka s Anou Lebduškovou. Další jezdkyní, která patří k té nadějné začínající generaci. Trojka Nikoleta s Natálí Flenerovou už rovněž v boxech, stejně jako s osmičkou Koní. Devítka Kyriakali, desítka Landaron, koně v boxech. V tomto okamžiku byl dnešní třetí dostih cena amatérských a žákovských jezdců handicap páté kategorie na 2000 metrů odstartová. Nejrychlejší start měla Nikoleta, ale dopředu jde přes soupeře z vnějšku Landaron s Renatou Ondráčkovou, který se razantně ujímá vedoucí pozice před Nikoletou. Třetí začíná dostih Medjugorje, dále následuje čtvrtá Lelita, pátý Big Ben a šestá z vnějšku favoritka Borůvka. Za nimi potom v zadní části pole jsou to Kyriakali, Luis Gál a vzadu pole Lady Helen. Před ní ještě Koní, 1600 metrů do cíle. Respektive Akácie, před ní ještě Koní. 1600 metrů teď už méně do cíle. Aktéři vybíhají na protilehlou rovinku za dvoudélkového vedení Landarona ze stáje Rabit Trhový Štěpánov s Renátou Ondráčkovou v sedle. Na druhé pozici je tam dobře na bariéře Medjugorje s Tomášem Romanem vedlení, ve druhé stopě pak Nikoleta s Natálí Flenerovou. Na čtvrté pozici je tam Big Ben, pátá vnějškem favoritka dostihu Borůvka. Na šesté pozici je to prostřed roztažené další části pole Kyriakali. Za ní na sedmé pozici Lalita, osmý je Luis Gál, devátá Akácie a desátá s ní vzadu Koní. Aktéři už se dostávají do druhé poloviny dostihu, 1000 metrů do cíle. V čele dostihu je to stále Landaron, který se zhruba 100 metrů po startu ujal vedoucí pozice a v této chvíli je před obloukem do finiše s náskokem jedné délky v čele před Medjugorjem. Na třetí pozici za nimi následuje Nikoleta, dále pak na čtvrté pozici Borůvka společně s ní na bariéře Big Ben, za nimi těsně Kyriakali, dále Luis Gál s Lalitou a vzadu zůstávají Akácie a Koní. Polovina oblouku do cílové roviny, posledních zhruba 600 metrů, v čele dostihu je to stále Landaron, těsně za ní Medjugorje, ostatní mají odstup, ale přibližuje se tam na třetí pozici Kyriakali, čtvrtá je teď Nikoleta, aktéři budou točit do finiše, do závěrečné čtyřstovky přivádí soupeře už dvojice koní Landaron, Medjugorje, těsně za nimi zrychluje třetí Kyriakali, čtvrtý z vnějšku se chystá utočit Luis Gál, pátá je ve svém tempu Nikoleta, šestá u bariéry finišuje Akácie, teď je to ale Kyriakali, která se dostává k Medjugorje. A tito dva svádějí souboj o vítězství, protože Landaron je třetí, čtvrtý za Luis Gálem. Poslední desítky metrů Medjugorje a Kyriakali na první dvou místech. Bude to Medjugorje těsně před Kyriakali, zdá se, že ano. Medjugorje, Kyriakali na třetím místě, Luis Gál, čtvrtý Landaron a pátá Akácie. To by měl být doběh dnešního třetího dostihu ceny amatérských a žákovských jezdců, ve které zatím neoficiálně zvítězil kun číslo 1 Medjugorje s amatérem Tomášem Romanem v sedle. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách, přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních dostihů. Tipsport, největší komunita sázkařů.